Mučači lidi, já jsem Mirka a vítám vás u dalšího videa a je tady se mnou Jessie. Asi nám nic neřekne. A tohle je další díl ze The Blockheads, je to druhý díl a jsem asi skoro jedinej. Pak se ještě nějaký ten Lennox nebo jak se jmenoval, tak ten to taky natáčel, ale už přestal a já z toho chci fakt natočit dlouhou sérii, že to bude fakt dlouhý, hodně dlouhý. A já jsem ani nevydal to první video a natočíme hned druhé. OK. To je jedno. Začneme co nejrychleji, tohle to zatím vymažím na chvilku. Tak, vykopem to tady. Kopej. Tak, tohleto vykopeme, tak. Pak si běž postavit, ne, v tomhle tom ne, tohle, jo, tohle, jen mostiky. Tada. Super. To je hodně dobrý. Máme takhle blízko až, jo. Jablka! Vykapu tě rukou. Dobrý, nebyl tam nikdo. O, to se potom bude hodit ten dodo. Bro, ne, utíkej. Víte, to je on. Já jsem si to myslela, že tady bude. Ale proč nebyl? Zautoč. Tak. Zabili jsme ho. Jsme dobří. A teď si jít rychle udělat čestku. Jessie je hodná holka. Jessie je statečná. Velmi statečná. Pojď si rychle vykraftit čestku a pojď tam potom dojít. Rychle! Jessie, pojď, turbo. Ojc. Takže už vím, jak se bude jmenovat toto video. A pak si možná, ještě to neukončím, zkusím to nějak ve 12. minutě ukázat, jak se to třeba vydává to video, kdybyste náhodou chtěli. Free. Copyright, vypínám video. Už se to vyplo. Jsem zpět a vyhodíme tohle a vezmeme tohle. Dobrý. Teď to položíme. Kde to je? Jo, tady. Tak, položíme to sem, vezmeme tohle taky vezmeme. Položím to sem. Já to nevydržím. Kolik ještě? 1, 2, 3, 4, 5. Ne, mám jenom na 3. Tak jo. Poběž to rychle vzít a tohle to vykopej. Bych to nečisnět. Hello. Do pytle! Ne, to nejde prostě. 3 a jde se na věc.
Jestli nevíte, k čemu je ten basket, tak to je tady tahle ta věcička, která mi dá ještě 4 další ty. Jeden to zabere, takže jeden to zabere a dává to 4, takže to je super věcička. Tak jo. A teď utíkej sprintem! Rychle sprintuj! Sprintuj! A teď zkusím jednu věc za chvilku, co se bere. Jestli tam meditace? Ne, takže tady se znova sama. Já jsem měl takovou meditaci na starém účtu, kde by tam, jak mám. A teď rychle sprintuje rychle domů a pojď se vyspat. To jste si mysleli, že udělám. Napište do komentářů. Tyjo, to je moje konečně úspěšná série, o které mluvím. Tím nechci říct, jako, že o jiných sériích nemluvím. To mluvím. Ale teďkom chci toolbench a chci pickaxe. Copyright! Jsem zpět a není to copyright. Lemstone, super. Uděláme jenom jednu věc. Tady bude taková moje kopací zóna. Za chvilku vylez nahoru a vykopit to tady. Omega gamera, to chci domů. Omega gamera, to chci domů, ano. To nechci. To taky ne, chci tohle. Ní. Tohle vykafty. A pak vykafty toto. A pak dvakrát toto. Nechám to tak. Free copyright. Jsem zpět. A udělal líder. Ej ty, co to robíš? Ty být zákonem opravněna. Ne, to nechci. Nechci tohle. Tak a teď koukejte. Tak jo. Teď postav tohle. Ne, tohle. Toto a to. Tak. Vykopej ještě asi tak 20 metrů dolů. A pak kopej normálně. Ne, 20 metrů určitě ne. Jsem tak slabý. Možná. Ale jenom opravdu možná. Tak pojď sem, dělej. Tak jávo. Chci vidět, jak budu lítat. Ne, mluvíš prostě. To nemůžu vystřelit, bo to neumím. Ne. No pytle. Ty krásu. Jakým blboň. Jenom se mi povedlo, že mi začala hořet postel. Vůbec nevím, jak se mi to povedlo. Jestli se ptáte, proč to dělám, tak to je jenom... To dělám tady. A pak to Co je? YouTube si něco nezbylo. Tak to si dobrá.
Oh my god. Teď vezmeme ten campfire a postavíme ho sem. Proč? Protože tak ho tam. A první věc, a tím je safír, pokud se nepletu. Ano, safír. Safír je první, kterého byste měli najít. A potom jsou různé ty další věci. Jak jsem říkal, je to něco podobného na styl Minecraft, ale není to Minecraft. A říkal jsem to jinak v prvním díle. Jako vážně? Co to je? To jsem nikdy neviděl. Teďko nekecám, já jsem to fakt nikdy neviděl. To jsem nikdy nenašel. Nová věc. Tak napopej se. A jo, já vám ukážu teda, jak se vydává to video. Tak jo. Já se tady s Jessie rozloučím, tak ahoj. Jinak nevím, jak se mi to stalo, jinak jo, mám obrazovku FNAF, to taky uvidíte na mém kanálu, toho se nebojte. A asi se všichni z toho poserem, ale to nevadí. Pokakáme. Tam to bylo moje druhé já. Já si teď dělám srandu. Jo, takhle dáte tohle. Pak dám tohle. To je to první video. Pokud se napletu. Tady někde se to ukáže. Ano, je to to první video. A napíšeme CZ Play CZ Let's Play Block Heads The Block Heads Čekat blbě so 1 app 1 za začátky jsou nejlepší. 8, ano, nejlepší. Dneska jsme našli ty jablka, že? Jo, dneska. Tak tam dáme, co tam dáme do popisku? Ježiš, já si musím pohnout, už máme 14 minut. Dáme tam. Kašlem na to. Tak jo, vydáme to. Tak jo, se nám to vydává. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Jestli jo, tak zanechte tady like nebo odběr a u dalšího videa se uvidíme. Takže zatím čau, už máme 14 minut, čau!